Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohoto videjka. A toto videjko uvádím, protože tady za kamerou sedím já, sestřenice, kterou znáte z mých videí. Pak naše další sestřenice. Ahoj. Ahoj. A náš bratranec. Který pije. Ten teď pije, takže to nepozdraví. No, oni se nebudou tolik účastnit, protože jsou celkem ještě takový malí a moc to přece jen takový... Pane bože. Tak... And retard. Jo. Sorry za vedlejší zvuky, já to řeknu za tebe, já jsem tak strašně... Haha. Tak prostě v pozadí občas budou oni, jak budou A mluvit. toto je želva. Želvo, vstávej. A už jdeme to video, nebo to bude dlouhý. Čau. A jinak tohle video bude životy, nebo možná to ještě nazvu nějak jinak, ale prostě to budou životy v různých věcech, třeba tady za mnou je Zverimax a tak, takže snad se budete bavit. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Ježišmarja, ta střelená kočka může se takhle zmlknout. Mňau, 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 mňau. Ty kočky se střelím rozkouřu. Mňau, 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 mňau. Snad už budou ticho. Já mám ale hlad. Doufám, že za chvíli přinesou jídlo. Jídlo. No počkat, to ne. No, kdo dřív přijde, ten dřív mele. To není fér. Další bude až zítra. A teď přichází princezna. No, co? Orlík, Zvíkov a neznámá cesta. Takže neznámá cesta bude asi Zvíkov. Takže jdu na Zvíkov. Takže toto by bylo celý videjko. My doufáme, že se vám líbilo. Vypomohli jsme si. Všichni máme tady popůjčený nábyteček od naší sestřenice. Ty, co je byla od té druhý, ne ode mě. Ona totiž... Jo, do toho nemusíme zavádět. No je to takový kratší, chtěli jsme toho víc, jenomže bohužel jsme to nestihli. Natlačíme to u babičky a za chvíli jdem domů, takže bohužel. Ale možná bude pokračování. To se ještě uvidí, podle toho, jak se vám to bude líbit. Takže ano a my se asi budeme loučit, ne? Jo, takže čauky. Čau. Ahoj.